Můžu si přisednout, zlatíčko moje. Jasně, pojď. Já jsem Rocky Ronald, jak se jmenuje zlato? Já jsem Henry Proper. Do prdele! To si děláš prdel. Jako ty máš... Co? Jo, na čele. Ty vole! Hoši, nedáte si šprcku? Ne, mám svoje. Děkuji. Milé. Kupujem všecky. Jsem bohatý. A víš, že některé šabičky, které jsou ukryty v tomhle, tak jsou vlastně nejvíc, protože já jsem tak nenažraný, až bych sežral všechno. Jako minule jsem našel žrádle hovno. Bylo to... Jo, to jsou žabičky. Vyprdneš je a oni vykvetou. Budou vybíkající. Minule jsem vysel jednu žabku a ona se mi zase vrátila zpátky do prdele. Do prdele. A je v prdeli. Ale nic si z toho nedělej. No, to je taky dědek. Ten dědek zmizel. No jasně, zmizí, protože ti smrdí. Jak? A kde je tohle? Jo, to je moje krysa. Hezká. Díky, máma mi koupila za vysvědčení. Jenom jsem samý. Já taky. Teď si ukážu, jo. Čáry, jděte do prdele. Neulítla někomu tady žabička? Taková žlutá. nevím.